prodával jahody, pracoval v létě ve Skotsku na farmě a vozil do Prahy jahody. Tehdy jahody stály mnoho peněz, ale kradené ze skotské farmy se dali docela slušně prodat. Tělo je upřené. Pojďme si to zkusit znázornit. Takže Martina stojí v naprosto neobvyklé pozici, což Epiho zaujalo, že je to v podstatě basovitým způsobem. A Epi prochází kolem. Jahody, dvojky arabiš. Dvojky arabiš. Septic glass and rubbish. Myslíte, že mi naznačuje sympatie? Já nám skoro není tak ne. Skoro Teď máte možná šanci. Vidíte ten pohled? ne. Mně se spíše líbí její hudá ravinka. Nepříliš velká prsa. Mám rád V Evropě máš na to. Tak dělej. Na nejvyšší vrcholcích patagonských hor. Tak to ne! O 5 minut později ležel Pražan v ratolišti krve na zemi. A Epi mu stála v cestě už jenom kytara držená basovým způsobem. Zkoušeli ho teď. Získat výhodu a přistoupit z nechráněné strany. Jeho představivost vytřil rezonanční otvor, který se spěl v těle kytary. Jak japonských turistů procházejících kolem, všechno fotil ratoliště krve, fotil ten divný tanec. Říkali se, že zřejmě se jedná o nějakou místní moravskou verzi, myslím, českou verzi. Martina nechala zaujmout svým rytmem, v ní konečně přistoupil ze zadu a obejmul její je lehká, něžná útlá ramínka a pošeptali do ouška tu větu, kterou ví jenom on a Martina. Nice. Yes. O 20 let později stromeček. Martina je jí teď 43, typuju. A Epi, kterému je 60, stojí a dívají se na své vnoučata, jak přistupují k vánočnímu stromečku. Martina plodila velmi mladá, jestli se tak mluví. Tak co říkáš, Tomíku? PlayStation, FPS, nebuď drzí. Jak se Vánoce na prd. To není prd? To je kyčara. Proč je kouzal Nemám ráda. Aha. Nejvyšší čas odsunout je do takového bezpečného ústavu pro latinskoamerické tanečníky.